Takže dneska tu máme docela speciální den, a to protože máme Chest Day. Chest Day tak je víceméně, I guess, můj nejoblíbenější lift. Jo, a I guess, co asi začneme, tak asi začneme probably asi s nějakým incline barbellem, protože podle mě to je asi nejlepší prostě cvik na development jakoby upper chest, jo, takže tím asi začneme, potom probably, co já potom dělám normálně v mojí rutině, tak je chest press, jako machine, takže to bude hodně interesting, a to asi, nevím, buď to bude nějaký fakt jako hard set, jo, že udělám, nevím, málo opakování, nebo prostě co nejvíc, co můžu, anebo nějaký jako lighter, více počty opakování a možná jako nějaký jako squeezing. No a potom, že jo, co máte, že jo, když cvičíte další jako další cviky, tak jsou obvykle flies, když cvičíte prsa, jo, takže asi pravděpodobně prostě buď si dám cable flies, anebo přímo pack deck, tak je super, akorát prostě já mám takový problém, je, že moje chest obecně tak je v porovnání s ostatními jakoby muscle groups hodně pozadu, takže já ještě, co potom jako jsem tak nedávno teď do toho přidal, je přímo jako práce na jednotlivý packs, to znamená, že prostě udělám si takhle flies, jo, prostě na jedno prso, na kabelu, a fakt se snažím jako to procítit, a obecně si myslím, že to je jako docela dobrý nápad. Jako, asi jste zvyklí na videa od Sema Suleka, kde on vždycky prostě jako začne natáčet v autě, ale to bohužel ještě jako nemám k dispozici, ale eventuálně to tak bude, snad. No a jo, prostě ještě si musím dát nějaký pre-workout. Bohužel mě můj pre-workout došel. A takže si vždycky jakoby koupím monstra, jo. Prostě why not, jako dá ti to tu energii, tak proč ne. No a ohledně jídla, tak nevím. Teď jsem měl třeba vajíčka. Sice jako mají hodně v sobě bílkovin, akorát bohužel jsou taky docela tučný, pokud máte tam ten žloutek, že jo, pokud si to neoddělíte, že jo, pokud si uděláte vajíčka jenom prostě z bílku, jo, tak I guess v pohodě. No a co bych ještě nějak mohl říct, no k tomu liftu, co bude, jsem celkem nervózní z toho, že prostě budu muset jakoby natáčet v gymu a ještě u toho jako prostě povídat, takže doufám, že to prostě nějak dobře dopadne. No a chtěl bych prostě tyhle ty videa dělat jako, no, prostě každý den, prostě jako prostě deník, jo, že víceméně do toho gymu tak chodím prostě každý den, jo, tak jaký rozdíl udělá to, že si to ještě prostě natočím a něco k tomu povím, žádnej, pořád I'm still gonna get bigger, you know, takže tady jenom o to, že to prostě budu dokumentovat a doufám, že u toho styknu. Doufám, že se prostě na to nevyseru, jak na všechno ostatní, že jo. Lidi, kteří mě znají, tak ví, o čem mluvím. No, ale asi I guess dost kecání a jdem na ten lift. OK, takže jsme se teď přesunuli do gymu a teď začneme dělat nějaký pořádný barbell press. Udělal jsem si takovýhle setup, kde tady mám přímo safety, takže můžu jít tím do selhání. A myslím, že můžu jít na ten set. Ugh!
čekal jsem, že dám třeba jako o dost méně opakování, že třeba minulý lift, minulý chest day, tak jsem dal asi 7 opakování a teď jsem dal 10, takže přemýšlím, že si možná zvýším váhu, možná jenom asi o 2,5 kilo, uvidím. Takže, jo, můžete klidně, jo, to je v pohodě. Ne, neříkám v pohodě. Takže, no, uvidíme, jak dám ten další set, ale možná zvýším tu váhu, ať se trošku víc pušuju, protože je dobrý prostě každý lift, tak prostě progresivně nějak overloadovat, buď větší váhou, nebo prostě více opakováníma. A takže myslím si, že tam něco možná přidám. No. Tohle byl hodně close. Dal jsem si tam celkově asi 72,5 kg. Čekal jsem, že dám třeba nějaké zrovo opakování, ale dal jsem jenom 5. Opakování to 5 jsem nedal. Takže teď aspoň vidíte, že ty safety tak nejsou úplně k ničemu a vím aspoň tak, kdo to zachránil prdel. Že taky aspoň nepotřebuju prostě skvětera. Musím to dát na to. Třeba na ikoliftování, tak jako dle mýho názoru není nic špatného, jo? Ale pokud prostě, jak bych to řekl, pokud je to jakoby pozorka zdravý ikoliftování, že prostě jako pušujete jako opravdu do zaselhání a tak a rozumím rep range, tak je to v pohodě, ale pokud prostě dejme tomu, tam dáte jako větší váhu, jo, a potom tam dáte prostě jenom 4 opakování, tak to prostě stojí o hovně, že jo, takže v tomhle tom dnešním případě tak jsem své ego neměl jakoby poslouchat, protože 4 opakování a vlastně jakoby to pátý jako to stávání, tak jako není zrovna moc ideální, takže měl jsem si tam nechat jenom těch 70 kg, ať prostě tam jsem mohl dát klidně, nevím, 9-8 opakování, nevím tomu. Ale myslím, že mě to asi čeká, co, 8 set? Ne, můžeš projít, v pohodě. Mě čeká asi poslední set a možná potom dám, nevím, reload. To znamená, že jsem tam třeba asi nevím, 20 kg míň, ať prostě pořádně ty kozy dopumpuju. Ale už prostě cítím, jak už tam je tak proudí. Ale anyway, myslím, že je dost kecání a nebudu mít na set. Chtěl jsem dát ještě jedno opakování, ale to myslím, že bych už jenom na sebe bych prostě jenom bez důvodu pustil. Takže maybe, nevím, jako líbí se mi ten barbell bench hodně, takže přemýšlím, jestli dám ještě možná fakt jako poslední set jako s touhletou váhou, což nevím, očekávám ne moc. Opakování budu už jako žiju. Progresivně prostě žiju. První set, tak seš logicky nejsilnější na tom cviku a potom, když opravdu se snažíš trénovat do selhání, tak prostě fakt jako je to vidět, že na každém setu seš prostě slabší. No, ale
počkám asi na nějakých dalších, nevím, možná minutu, dvě a jdu na další set, možná poslední. Možná, že někdo z vás třeba bude namítat, ale Alexi, ty děláš moc volume, jo? Ale pokud z toho dostanu dobrý pump, cítím ten cvik, prostě cítím se po něm dobře, tak prostě neudělat prostě další sérii, proč ne? Ničemu to neuškodí. OK, takže já jsem si dal stát nějak, nevím, ještě jeden set, s tím jsem stát kama, ale ten jsem nenatočil. No a teď si dal pořádně nějaký dílo, to je fakt jako do selhání, co prostě co nejvíc opakování, co můžu. A ideálně bych chtěl, abych třeba dal nějak 8 až 9, tak bych dělal. Ten set, tak byl fakt jako pěkně dosahání. A moje pozy tak úplně hoří. A myslím, že jsem zadechaný, že ne. Ale myslím, že už jsme ready na další cvik. A to čest pes. OK, takže máme tady přece jenom čest pres. A teoreticky tak bych mohl jít na Smith Machine anebo prostě na flat na mat press, ale já upřímně mám radši tu stabilitu tohle cviku, takže proto volím machine chest press. A upřímně viděl jsem nějaký jakoby starý klip, že jo, Mikea Mensera, a že jo, ten prostě doporučuje. To jsem z toho kliku vzal to, že vlastně máš samozřejmě je to kontrolovaný pohyb, a když jsi prostě v této pozici, kde prostě ten sval je fully stretched, jo, tak prostě držíš a potom máš vlastně pomalej ten eccentric, nebo ne, decentric, jo, decentric. No a vlastně tohle stroje tak vlastně můžu ve pohodě udělat, jo. Co myslím, že u dumbbellu, tak tam bohužel nemám zase tak dobrou kontrolu nad tím, takže vždycky, a navíc vždycky si tam vždycky vezmu nějakou jako větší váhu, no, prostě uklidnil své ego, jo, ale jak víme, tak to prostě není nejlepší jakoby approach jako cvičení, takže já už vždycky sám a jdeme na set. Pomalu? U tohle cviku tak jsem chtěl zkusit i nějaký partials, ale vzhledem k tomu, že jsem to fakt jako šel pomalu a kontrolovaně, tak myslím, že to není potřeba, jako určitě, kdyby třeba šel jako tak explozivně, rychle, tak nějaký ty partials taky se tam určitě povedli, ale myslím, že v tomto případě tak není potřeba. Takže uvidím, možná mám ještě jeden nebo dva sety tohle a potom bych se přesunul asi dál na pack deck, nebo na cable clavis.
A nebo na obojí, ale to bych musel, že snížit počet setů u každého cviku. Takže si to musím ještě rozmyslet. Ale už to pořádně cítím v těch prstech. Tak, už jsou dobře napumpovaný, takže se těším na ten pumpček. Jenže bohužel já tak ještě neumím dobře pozovat, jo. Takže to možná nebude vypadat prostě ještě nejideální, ale uvidíme, jak to dopadne. Jako katastrofa to snad takovou zase úplná nebude, co si budeme. Ale jo, teď přemýšlím, jestli mám dát ještě jakoby jeden další set, anebo už jít prostě na flies a možná i ty kozy prostě udělat a prostě v vozovkách vyšťavit, abych to tak vyskvízovat to a možná udělám to, ano. Možná si myslím, že to bude lepší. OK, teď jsem tady stále docela funny situace. Původně jsem chtěl jít na ten stroj, udělat si nějaký flies. Vím, že byl zabraný a teď jsem musel chvilku počkat, tak jsem si řekl, že dobrý, jdu vedle, ve vedlejším místnosti. A to tam je poměrně vlastně tohleto, ale tam je to jako normálně, jak máte jako latku down cíle, tak prostě normálně jako ta, ten oblouk, jo, nebo já nevím, jak se to říká. Nemá to taky prostě klatky takhle země. No a tam chybělo zrovna jeden ten handle. No tak dobrý, no, tak jsem šel takhle na ten D-handle, nikde nebyl, jo. Tak jsem se tam vrátil, všiml jsem si, že tady, nevím, jestli je v záběru vidět, ale tam je vedle tech deck, tak jsem si řekl, jo, tak půjdu na tech deck, tech deck bude dobrý, ne. Ale mezi tím tak se uvolnil to na ten stroj, takže jsem, to je nakonec, jsem tam, kde chci. Takže dobrý a, no, tím všim, že si možná udělám jakoby jeden jako hard set, prostě jakoby pořádných koby takhle tlaků, teď nevím, jestli jsem byl v záběru nebo ne, ale ten. Ale potom tak to teda fakt jako dodělám těma pořádnýma squeezing, prostě setama, opakováníma, prostě fakt vyšťavím ty prsa, prostě jsem na půl formu, jo. A to byl fakt těžký set. No a teď teda samozřejmě zmenším váhu a půjdu na pořádný flies, ať to na mě půjdu. OK, já jsem se koukal na předešlej klip a prostě a není tam vidět hlava, jsem tam překropil a jsem si řekl, že tady tu platku mám o něco víc, že to nemělo být. A vůbec nevím, jestli to je. Teď je to správně, teď je to dobrý. Teď je to dobrý. Se konečně můžeme vrhnout ty flies. A pohledně to cítíme. Yeah.
Byl fakt těžký se, ale doufám, že ještě další dva takový zvládnu. Úplně na začátku videa, tak jsem prostě zapomněl zmínit, ne, že tohleto víceméně je prostě první video, Spring Cut, prostě jarní cut, sice už cutuju možná už tak přes měsíc, jo, ale na video tak jsme samozřejmě první den. No a nevím, plánuju tak cutovat, tak nevím, prostě možná dva měsíce ještě, no, hlavně do té doby, dokud prostě nebudu pořádně vaskulární, jo, a prostě těch řešák, jo, takže když jsem vlastně naposledy bulkoval, jsem bulkoval fakt dlouho, asi od května minulý roku až do letošního ledna. A to jsem nabral nějak 82 kg na 95. Jo. Takže si představte, jaký PRS jsem musel být, jo, abych nabral tolik váhy za dobu. To je pravda, že samozřejmě výhodný ty váhy, tak byly svaly obvious, tak jinak vlastně, kdyby to nemělo žádnou věc, jsem udělal ten cut, bych prostě musel bankovat, protože bych nějaký ty svaly neměl, že? Protože když prostě začíná cvičit, tak je doporučovaný, aby prostě ten člověk nabíral první dva až tři roky cvičení, protože pokud prostě nevím, cvičíš půl roku a hned začneš cut, tak to upřímně nemá vůbec cenu, jo? Protože víceméně prostě jenom schodíš jakoby ty svaly taky, co si nabral za tu dobu, takže pak jako doporučovaný jako bulkovat přes prostě další dobu, prostě long term, a potom až prostě začít ten cut. Což já už bych řekl, že už jsem konečně jako dokázal, že jako 95 kg, jo, tak to je jako, hele, buď to upřímný, už je to docela dost, jako hodně na mojí výšku, jo, takže tak, no, ale teď momentálně sedím na, nevím, když jsem se naposledy vážil, no, asi 2-3 dny zpátky, tak to jsem měl asi 87, I guess, ale je hlavně pravda, že jo, že když prostě bulkuješ, tak prostě většina tý váhy, nebo ne většina tý váhy, ale prostě zlomek tý váhy, dejme tomu plus minus 2 až 3 kg, tak je prostě voda a prostě jakoby sacharidy, co jakoby získáváš prostě z jídla, takže pokud jakoby víceméně instantně ze dne na den, začneš prostě krát a prostě už si hned jako změníš dietu, jako dejme tomu ze 4500 kalorií na 2500, tak je to znát, že ta váha jakoby za ty, neříkám, no řekl jsem jako nevím, za jeden den, ale za ty 2-3 dny, jako fakt jako ta váha může spadnout, protože ty sacharidy z těch svalů tady se prostě jako zmizí, obzorka, a vlastně, to jsem se říct. No a tak prostě jakoby ten člověk jakoby hned instantně zhubne, že? No. Takže v mém případě tak to prostě bylo takhle. Plus ještě jsem byl nějak nemocný, jo, takže to taky k tomu může přispět hlavně jako hodně. No, ale anyway, enough kasání, jdem na se. Explozivní, rychlejší, ne zase tak moc na to procítění, ale prostě na počet opakování, ať je tam ten burn. Okay.
Dobrý se. No a teď mě čeká ještě asi možná jeden po 20. Ale zase, abych neměl přehnaně moc volume na ty prsa, tak možná zvolím jenom jeden. A co mě čeká, tak jak jsem zmiňoval na začátku videa, tak vlastně flies, jenom by najedl prsa. Ať vlastně můžu fakt kontrolovaně a vlastně to kontrolování nakumulovat, protože já pak jako mám problém s těma prsama a musím je prostě elevatenout na takový ten level ostatních mých svalů. Jo, musím prostě dohnat tu mezeru mezi nima, jo. OK, to bylo docela heavy. No a přemýšlím, jestli mám mít ještě další set, anebo už deklarovat dnešní chest workout za hotovej a přesunout se na postranní delty. Teď nevím, jak se tomu říká teď kompletně v češtině. Ale prostě letro, prostě side delt, to je v angličtině. No, uvidíme. Možná ten ještě jeden set bude dobrý, ale kdo ví. OK, takže chest už máme jakž takž hotový. No a teď mi zbývá jedině dodělat si několik setů na laterály. A to asi budu jenom 3 sety prostě s dumbbellama. A potom si dám ještě asi nějaký další 3 sety na kabelech. Ale to si vezmu, to uvidíte, že já si vezmu vlastně takovou tu věc, si prostě holky berou, když si jedou na kabelu takhle ten kickback, nebo jak se to jmenuje. Takže vlastně, když se dáte jako za ruku, tak jako fakt cítíte hrozně dobře ten stretch v tom rameni a vřele to doporučuju. No ale dost kecání a jdeme na set. Okay, to byl docela intenzivní set. V pohodě. Ne, v pohodě, to je úplně jedno. Pardon. Ne, v pohodě. Ale... no a uvidím si asi další sety, nebudu točit. Jedině... co? No, zbyla to na kabelech, jo, takže uvidíme, no, jak to půjde. OK, takže dumbbell, laterály máme za sebou. Teď mě už čekají jenom poslední 3 sety. A to jsou prostě cable laterály. Myslím, že už nemá co
se mnou to okecávat a už bych se radši podíval na ten pump check. Tak jdem na to. Ten vysoký počet opakování, ten mi dal docela zabrat. Dalo to hodně dobrý burn. No a si myslím, že si udělám ještě další dvě série a jdem pryč, jdem do prdela. OK, takže bych deklaroval jakoby dnešní lift za hotovej. No a pojďme se podívat, jakou pumpu dneska máme. Nevím, jestli jsem si zrovna vzal správný tyčko, abych ukázal spolu 6 pump, nevím, ale jo, nevím, jestli si mám to chvílku sundat, ale si jako vypadáme dobře, jako prsa jsou jako pořádně dobře napumpovaný, jaký poloze ještě máme, nevím, tak asi klasická double bicep pose, že jo? No way, že... Ty jo, na to už docela katuje, protože... Teď jsem na chvilku, myslím, viděl nějakou žílu. No, docela lucky. Ale musím se naučit ještě líp pozovat. Ještě tomu dobře neumím. Co ještě? Třeba let's pad. Nevím, co ještě možná vezadu, ale vlastně možná nevím, jestli uvidíte dobře. Ale to moje pozování tak perfektní není. Takže se to fakt musím do budoucna pořádně naučit, ale ještě si můžem hitnout, že jo, ten side chest pořádně. No, tady se mi líbí, že tady hezky vidět ten rear delt. Hele, pracovat váš rear delt je hodně důležitý a important, velice doporučuju, ale nevím. Asi už bych jsem se konečně začal pakovat a chci se najíst a jít domů, takže uvidíme se ještě za chvilku. OK, takže už jsem se konečně vrátil domů a moje vlasy vypadají úplně mega divně. Whatever. A vždycky takhle po gymu, tak si vlastně jakoby snažím koupit proteinovou tyčinku. Jo, 15 gramů proteinu za 30 korun, proč ne? To si vždycky takhle po liftu dám. A co ještě? No, ještě jsem si koupil prostě šunku, sýr. Jo, má to dobrý makra, co je fakt jako důležitý. Prostě při cvičení je umět si trackovat makra. Já už cvičím, no,
dejme tomu skoro 3 roky. A až fakt jako minulý rok jsem si uvědomil, že jaký prostě game changer to je, když si prostě fakt umíte trackovat ty makra a hlavně musíte cvičit do selhání. Prostě fakt od té doby, co jsem opravdu seriózně začal cvičit jako do selhání, tak jsem udělal vůbec ten největší progres, co jsem jako za celou tu dobu cvičení jako udělal, jo. Že jsem jako fakt bez ten progres dvojnásobil, víceméně. No a takže jako fakt jako pokud necvičíte do selhání, tak prostě necvičíte, jo. Tak já nevím, jak to mám jinak říct, prostě do selhání je fakt prostě nejdůležitější věc si to uvědomit, že tam jsou prostě ty gains, jo, že pokud jako fakt neberete ten každý set jako fakt seriózně a vážně, tak prostě odcházíte od těch gains, jo. Že opravdu fakt jsem za tu dobu hodně dobře narost, jo, takže fakt urču, abyste prostě fakt cvičili do selhání, protože vám to fakt nehorázně pomůže. A no a co mě čeká teď, že se asi prostě s ním ještě jsem si koupil tvaroh, tady si s ním tvaroh, možná si dám nějaký proteinový shake, kdo ví, ale že jo, já jsem teď, že jo, na katu, takže musím si fakt dávat pozor na ty kalorie, snažím se to teď držet, nevím, cca kolem 2000, 2500, prostě v nějakým tohletom rozmezí to držím a už jo, jak už jsem zmiňoval, tak katu už nějak přes měsíc a už jsou nějaký ty změny vidět, ale ještě prostě chci to ještě dostat jako do takového levelu, abych prostě fakt jako vypadal o dost líp, jo, prostě o dost leaner, jo, protože to je prostě fakt jako moje jakoby dream fyzik, nebo jako víš co, chápeš, že prostě nechci mít jako na sobě ten zbytečný tuk, jo, takže potom, až jo, hlavně skončím ten cut, tak začne další bulk a na to se upřímně těším, jo, protože fakt jako bulkování je fakt super. Já nevím, prostě mě to úplně vyhovuje, jo, sice pravda, já jsem ještě nekatoval, jo, takže jsem jako fakt nabral docela dost tuku, ale daří se mi to jako prostě schazovat dolů, takže dobrý. A já teď jako, pokud bych měl jakoby shrnout, jakoby dnešek, tak mě se třeba jako ze začátku třeba vůbec ani nechtělo jako cvičit, ale to jenom proto, že jsem si hlavně jako uvědomil, že, nebo jsem si jakoby řekl do hlavy, že konečně jsem si jakoby koupil tripod, jo. Tak prostě začnu dělat videa, jo, takhle. Měl jsem to už hrozně dlouhou dobu jako v hlavě, tenhle ten nápad, že bych prostě začal takhle točit, že opravdu jsem nad tím dlouho přemýšlel a konečně jsem se k tomu odhodlal, jo, že bylo jako fakt awkward, jakože hodně awkward, jako tam dneska poprvé začít prostě natáčet a začít toho mluvit, jo. Ale potom mi to jako přišlo už jako úplně normálně v pohodě, že jsem si uvědomil, že what the fuck am I even doing. Každému je úplně jedno, co kdo co dělá, jo. To je prostě hlavně nejdůležitější uvědomit, že fakt jako ten svět se netočí kolem tebe, kolem vás, jo. Takže fakt každému je jedno, co děláš. Opravdu. Takže jestli máte v hlavě nějaký nápad a prostě bojíte se, co si třeba o vás budou myslet lidi, serte na ně, prostě just do it. A myslím, že to je jakoby prostě nejlepší, co můžete udělat, že jo. No a takže tak. Takže pokud jste dokoukali až sem, tak si toho jako fakt vážím a mějte se hezky. Uvidíme se zítra a zítra tak mě čekají záda. Takže na to se hodně těším, že miluju cvičení zad. Já obecně prostě miluju jakoby všechny lifty, že jo. Takže já těším se, až vám to budu moc ukázat. Tak se mějte.